čem byli dnes oceláři lepší? Myslím si, že nás jednoducho prepracovali, viacej sa tlačili do brány a trošku jim to tam viackrát padlo. My jsme neboli taký dôrazní pred tou bránou a ani jsme se tak netlačili do brány. Dneska prostě ten zápas jsme nezvládli a nevypadalo to dobře. Předvedená hra byla špatná a to si prostě musíme říct na rovinu. A říkám, já teď nechci to nějak úplně hodnotit a chci zítra, ať si k tomu sedneme a ukážem si prostě, co bylo špatně. Že kontrolovali celý průběh utkání a bohužel prostě vytvořili si mnohem víc šancí. Hlavně v soubojích nás přečili, bohužel, takže tohle se musíme prostě poučit dalšího zápasu. Prvá třetina v po té pauze jsme mali trošku těžší nohy té prvé třetině, ale myslím si, že ten zlom přišel v té druhé třetině, po které bylo 3-0. Těžký je, když se nedostaneme do vedení v zápase a nějaká příležitost na začátku k tomu byla. Bohužel pak dal gola Třinec a ten zápas vlastně měl potom pod kontrolou. No. Takže říkám, dneska jsme prostě nenašli recept na to a nehráli jsme dobře. Nevyužili jsme tam nějaké přesilovky a potom prostě trošku jsme tam měli zlepšenou pasáž v té druhé třetině, ale bohužel pak jsme dostali dva góly a Třinec je dost zkušený mužstvo na to, abys to pohlídal pak. Pro tebe teďka v polovině listopadu vlastně vůbec první utkání v sezóně, tak jaký to bylo, jak se cítil? Tak byla to dlouhá doba, co jsem nehrál, takže jsem konečně rád, že už jsem mohl jít do toho zápasového kolotoča. Aj keď úplně to nevyšlo, nebylo to ani úplně z mojej strany optimální výkon ani z té týmové, takže doufám, že se to bude čo zápas zlepšovat. Tak bylo to těžký pro mě ten zápas. Tím jaký jsem měl zranění, tak ta noha byla taková, řeknu, nehybná pár dnů a těžko se mi do toho dostávalo, ale že bych se cítil nějak úplně špatně, to se nedá říct. Doufám, že to bude zápas od zápasu zase lepší a že jak moje, tak týmový výkony půjdou nahoru a budeme zase úspěšní jako tým. Teď asi máme trénink a už to musíme chystat na Olomouc.